Z pohledu České republiky řekněme, že jsme našli spojence. Jednak máme českého ministerského předsedu, který na stejné notě našel britského ministerského předsedu, což je bezvadné a, a myslím, že je to velký příslip jednak pro obhajobu našich zájmů, ale i pro obhajobu normálních, zájmu normálních lidí. Takže to bych řekl, že je velký úspěch pro nás, co se, co se týká bilancování roku 2010 v Evropské unii. Ta prošla obrovskou, obrovskou šňůrou nejrůznějších změn. Začala platit Lisabonská smlouva. Začala platit, nikdo tomu moc nerozuměl, nerozumí tomu dodnes, kromě některých překladatelů téhleté smlouvy v Evropském parlamentu, takže si vytěsňují lokty víc politického prostoru sami pro sebe. Některým se to daří, ale na druhou stranu je potřeba si všímat toho, co se děje uvnitř eurozóny, jakou krizí prochází euro. Poprvé se dostalo pod reálný ekonomický tlak a, a jako ryze politický projekt samozřejmě selhává v tomto, v tomto slova smyslu. Myslím, že jsme slyšeli silná varovná prohlášení lidí, jako je kancléřka Merkelová, nebo dokonce i prezident, nově zavedený prezident Evropské unie, Van Rompuy, kteří oba dva přímo spojují osud eura s budoucností Evropské unie, takže jedno silné prohlášení za druhým. Uvidíme, jak to všechno dopadne v následujících letech. Nečekejme kolapsy chrámů, to bych řekl, že snad ani ne. Na druhou stranu si myslím, že ten rok 2010 svým způsobem, jako každá krize, dává naději pro budoucnost, že pokud projde organismus krizí, tak si v té krizi to špatné jak si odpadne a v té krizi si najde to dobré. Myslím, že projekt Evropy, která spolu navzájem ekonomicky spolupracuje bez ekonomických bariér, která umožňuje lidem svobodně cestovat, kdy lidé mohou svobodně se usazovat, kde chtějí, to je přece bezvadná myšlenka. A nechtějme, aby lidé byli regulováni a měli svá hlavní města v jiných městech, než jsou, než jsou jejich. To by byla skvělá budoucnost pro Evropu. A pokud toto to by mohlo být výsledkem téhle krize, pak díky za tu krizi.